Ahoj, já vás vítám u nového videa. Já se na dnešní video tak hrozně těším. Já jsem se úplně začala smát, jak jsem začala mluvit. Každopádně, já vás vítám u dnešního nového videa. Dneska se podíváme na kosmetické novinky. Mám tady takovou strašnou spoustu krásných věcí. Dneska nás teda čekají nákupy a PR balíčky. Já jsem si koupila pár krásných věcí. Mám tady spoustu krásných novinek. Myslím si, že i užitečných a velice zajímavých novinek, takže půjdeme rovnou na to. Já začnu novým parfémem od Billie Eilish, protože jste se mě na něj ptali. Tohle je teda vůně Eilish číslo 2 a je úplně jiná než ta jednička. Ta jednička je taková opravdu jako těžce sladká, taková opravdu jako hodně taková jako bonbonová, karamelová. Tohle je něco úplně jiného. Tahle vůně by měla být jakoby temnější, měla by být deštivější. Pořád v ní jsou ty sladké složky. Tady určitě máte složení, abyste se podívali na ty jednotlivé komponenty té vůně. Za mě je tohle vůně, která je stoprocentně, jakože opravdu stoprocentně unisex. Naprosto bez problémů si ji dokážu představit na ženách i na mužích. Představuju si pro někoho, kdo nemá rád takový ty úplně typický sladký vůně, kdo chce něco zajímavého, kdo chce něco dřevitýho, něco takového jako výrazného, je tam v tom ten mužský prvek. Ale zároveň je tahle vůně rozhodně unikátní. Já jsem si četla i nějaký další recenze od ostatních lidí a musím souhlasit s jednou věcí. Ta vůně má takovej ten jako níž nádech. Není to typická vůně celebrity, jak si ji většinou představujeme, jak ji většinou zkoušíme. Ta vůně je opravdu jiná. Je velice zajímavá, pokud milujete jedničku. Tak bych určitě si zašla první vyzkoušet, jak voní tahle právě, protože si popravdě nejsou moc podobný. Možná tam jakoby nějaký nádech podobnosti, ale není úplně na první pohled zřejmej. Každopádně tohle je opravdu velice zajímavá vůně. Myslím si, že ji zvládnou nosit i chlapy, ale zároveň to není takový ten typický pánský unisex, protože spousta unisex vůní mi přijde spíše do pánska. Tohle je opravdu jako takový ten dokonalý balans mezi těma vůněma. Já jsem velice mile překvapená, nicméně právě proto, že to není taková ta prvoplánová líbivá vůně, tak si nemyslím, že bude úplně pro každýho, takže jako vždy s parfémy doporučuji, zajděte si ji první vyzkoušet a jestli už jste ji zkoušeli, tak mi schválně řekněte, co na ní říkáte. Další z Brusu nová kosmetika, kterou tady mám, je od Estée Lauder. Estée Lauder má novou řadu Nutritious, která zní opravdu velice zajímavě. Já jsem si teďka zrovna před chvílí četla k tomu ty prospekty a je to vlastně řada, která je založená na vědě a výzkumu, že tam jsou opravdu jako funkční kombinace složek, funkční technologie, aby ta kosmetika doopravdy fungovala, ale zároveň je to kosmetika, která má být velice příjemná, výživná i je jakoby ekologičtější, protože používá recyklované plasty a recyklované ty obaly a tak dále. Já tady právě nechci zabíhat úplně do podrobností, aby jsme tady nestrávili 2 hodiny. Každopádně mě z téhle řady dorazily 3 produkty. A konkrétně tady mám Nutritious 2 v 1 Foam Cleanser. Co se mi strašně líbí je, že přímo na těch obalech máte jakoby v bodech napsaný, k čemu ten produkt je konkrétně určený. Mně to přijde teda jako geniální. Možná to samozřejmě už na nějakých jiných produktech je, ale já jsem si toho tady všimla, protože je to dominantní a hned přesně víte, co od toho daného kousku kosmetiky máte očekávat. Takže tady na tom cleanseru je napsaný Purify, Pores and Glow, co znamená, že teda má čistit, má pomoci s vzhledem poru a má rozjasnit tu pleť. Je to 2 v 1, takže předpokládám, že by to asi měl být takový ten multifunkční produkt, který vám nahradí to dvoukrokový odličování. Já jsem 100% stále zastáncem dvoufázového odličování, ale na druhou stranu, když spěchám, nebo třeba ráno, nebo když jedu na dovolenou, nechci si toho brát tolik, tak tyhle jakoby 2 v 1 produkty, které zastanou jak to odlíčení, tak to dočištění ty pleti, jsou rozhodně fajn. Takže plánuji vyzkoušet. Velice se mi líbí to růžový balení, který vypadá pěkně. Já se jdu rovnou teda podívat na texturu toho cleanseru. A ta je teda jako zajímavá, je taková jako krémová, taková bohatá, taková skoro až jakoby našlehaná. Ta konzistence vypadá, že bude velice příjemná na pleti. Já až ho otestuju, tak vám dám 100% vědět, jak jsem s ním spokojená. Vy víte, že já jsem na ty cleansery poměrně náročná. Druhý produkt z řady Nutritious od Estée Lauder, tady mám Radiant Essence Lotion. A tady přímo na té lahvičce, respektive na tom flakonku, je napsaný Prep, Infuse and Glow. Takže to má být příprava pleti asi na lepší vstřebávání těch dalších produktů. Infuse, že má doplnit něco, pravděpodobně hydrataci nebo nějaký účinný složky do pleti a glow, takže rozjasňující. Celá vlastně tahle Nutritious řada je určená vlastně na minimalizaci pórů, na redukci kožního mazu,
pleti a proti začervenání, takže bude pro někoho, kdo řeší tyhle problémy s pleti a já teda esence aloe už nemám ráda, to vy víte, takže k tomu si jdu teda aspoň opět přivonět, protože mě ta esence přijde jako takový fajn krok. Právě i třeba na to léto, kdy nechcete používat sérum, který má přece jenom jakoby hutnější konzistenci, nebo respektive některá séra mají hutnější konzistenci, chcete si dát prostě jenom, mě to nejde otevřít. Ach jo. Chcete si dát prostě jenom opravdu něco lehonkýho, nechcete vrstvit několik produktů jakoby s hutnější texturou, chcete opravdu něco lehonkýho, abyste se zbytečně pod tím nánosem nepotili, aby se vám to do té pleti dobře vstřebalo. A k tomu je podle mě úplně skvělá esence, která je lehká jako tonikum, ale zároveň v ní můžou být ty účinné látky, jako jsou třeba v sérech. To byla chyba dát si jako první ten parfém, protože já popravdě teďka v tuhle chvíli vůbec nic necítím. Já si to zkusím trochu na ruku. Ta konzistence je, jak s oblibou říkám, taková jako tlustší voda, že to je jakoby vodový produkt, ale zároveň to není úplně jako 100% tekutý jako voda. Já teda žádnou parfumaci necítím, takže je možný, že jsou bez parfumace. A do třetice tady mám Nutritious Melting Soft Cream / Mask, takže Melting Soft Cream, ty názvy. A teď jsem si všimla, že i tady z druhé strany, a se schválně podívám, jestli to je všude, a ano, je to všude, z druhé strany, proti tomu názvu, máte ty klíčové ingredience přímo na té lahvičce, no tak to je úžasný, protože často vyhodíte tu papírovou krabičku, ve který máte ten produkt a potom, když ho používáte a chcete se podívat, co v něm teda vlastně je, tak už to bez kouknutí na internet nejste schopný dohledat. Tady to je na všech těch produktech napsaný. A tady je teda Sweet Kelp, já nevím, co to je kelp, popravdě. Tady to máte, co to je kelp. Red Algae ferment, takže opět ferment z červených řas, kokosová voda a je to pro normální, kombinovanou nebo mastnější pleť. Z té druhé strany je teda napsaný, že to je na pory, že to je hydratace, jsou tady dvě kapičky, takže možná přibydou produkty, které budou víc hydratovat, budou pro víc suchou pleť a bude tam víc těch kapiček. A samozřejmě rozjasňující, já už jsem na tu texturu toho krému koukala, je taková opravdu jako bohatá, řekla bych výživná, taková jako hutnější, ale zároveň se krásně roztírá a přijde mi, že se bude dobře vstřebávat. A opět bych teda řekla, že je bez parfumace, ale že z něj jsou cítit ty složky, které jsou přímo v tom produktu. Je to taková klasická, čistá, svěží, krémová vůně. No a je tady teda napsaný Melting Soft Cream / Mask, takže prostě takový jako vydatnější, hutnější, hydratační krém. Ale není v něm SPF-ko, takže si myslím, že půjde používat jak ráno, tak večer. Se skincare budu pokračovat, protože spousta značek má spoustu krásných skincare novinek. Tohle teda není úplně novinka, protože já si myslím, že se v zahraničí prodával už delší dobu, ale tady u nás je nově a je to tenhle retinol od Omorovici. Já už jsem vám ho ukazovala v tom minulém videu, v tom vlogu, kde jsem se líčila a ukazovala jsem vám tam svoje skincare tipy a vlasový tipy a spoustu jiných dalších věcí. Tady vám ho určitě na linku, kdybyste se na něj chtěli podívat a ještě jste ho neviděli. Každopádně tohle je teda noční sérum s retinalem, tam teda konkrétně retinal, jmenuje se Midnight Renewal a je to naprosto božský sérum noční právě s retinalem, který by měl pomáhat jak tomu anti-agingu, tak mě i krásně pomáhá s tou strukturou, s tou texturou té pleti. Je to teda sérum, který obsahuje, já jsem se to snažila dohledat, 0,3% retinolu, což se možná může zdát málo, protože některé značky používají mnohem víc, ale ten retinol sám o sobě je účinný i v těch nižších koncentracích a naopak, když je ho méně nebo je v té formě retinolu, tak samozřejmě nespůsobuje takovou dráždivost té pleti. Já už tohle sérum používám a musím říct, že jsem nadšená, je takový jakoby hutnější, výživnější. Řekla bych, že tohle bude spíš produkt pro někoho, kdo chce spolu s tím retinolem i tu výživu, jako opravdu výživu, protože třeba to sérum od Dermalogica, co jste mohli vidět ve spotřebovaných produktech, to je naprosto fantastický a rozhodně ho chci znova, ale má takovou jako lehčí, míň zatěžující konzistenci, která bude fajn právě pro někoho, kdo třeba bojuje s tím akné a chce jakoby odlehčenou verzi toho séra bez olejů, když to tady v tom Renewal ty oleje jsou, což právě udělá takovou tu krásnou, jako vyživenou, napapanou pleť. Úžasný sérum, taky jakmile ho dopotřebuju nebo po pár měsících používání vám dám vědět nějakou ucelenou recenzi, ale zatím teda veliká spokojenost, tohle jsem nadšená. Když teda byla řeč o Dermalogice, mám tady dvě novinky právě od značky Dermalogica. Jako první vám ukážu Micellar Prebiotic Pre-Cleanse, což je vlastně ten první krok v tom dvoukrokovém odličování od Dermalogica, kdy v tom prvním kroku teda používáte nějakou olejovou složku, abyste rozpustili make-up, nečistoty, SPF, tak je na to potřeba ten olej, aby se to na
na té pleti všechno pěkně rozpustilo. A doteď teda Dermalogica měla jenom ten klasický pre-cleanse olej. Tohle je olejové mléko, který je velice příjemný, má prostě takovou tu klasickou jakoby mléčnou konzistenci. A právě mimo to, že teda v něm jsou obsaženy ty oleje, tak obsahuje i ty micely, které dokážou jakoby z té pleti stahovat tu mastnotu a ty nečistoty a všechno to ostatní a zároveň obsahuje složky, které tu pokožku vyživují, takže Preklens je takový jako univerzální odličovač pro všechny, kdežto tohle bude ještě víc vhodný pro někoho, kdo má třeba suší nebo citlivou pleť. Tenhle Micellar Prebiotic Preklens je velice příjemný na té pleti a opravdu je taková jako hezká, potom v očích mě nepálí, ale taky budu dál testovat. Samozřejmě tohle jsou nákupy a novinky a potom mám tady další novinku od Dermalogica a to je Oil to Foam Total Cleanser, což je přesně ten případ, o kterém jsem mluvila před chvílí. Dermalogica samozřejmě pořád trvá na tom, že nejlepší odlíčení té pleti, to nejlepší, co pro ní můžete udělat, je, když ji odlíčíte dvoufázově, to znamená olejem a pak cleanserem, ale na druhou stranu taky připouští to, že někdy prostě ten čas nemáme, nebo třeba ráno, když spěcháte a chcete si tu pleť vyčistit, protože jste se v noci potili a dávali jste si večer nějaký hutnější krém nebo olej a potřebujete to z té pleti dostat, ale nemáte tolik času, tak právě pro tyhle případy je tady Oil to Foam Total Cleanser, což je opět dva v jednom produkt, kdy vy vlastně máte ten odličovač a ten cleanser v jednom. Obsahuje teda rakitníkový olej, ale nemá olejovou konzistenci. Je to jakoby takový gelový olej, dejme tomu, má takovou krásnou nazlátlou barvu právě kvůli tomu rakitníkovému oleji. A já jsem se teda mimo jiné dozvěděla, že to bylo vyloženě testované, jestli to zbaví tu pleť opravdu všech těch nečistot a mělo by to bez problémů fungovat. Samozřejmě já osobně si myslím, že to dvoukrokový odličování je pořád, jakoby, nebo měla by to být priorita, ale na druhou stranu i já občas spěchám, i já občas cestuju, takže tohle bude fajn právě pro tyhle příležitosti. A navíc, co si budeme povídat, nemusíte s sebou brát dvě různé dozičky nebo lahvičky, bude vám stačit jedna na cesty. Během minulého měsíce mi dorazil tenhle božský, krásný, úžasný, nádherný PR balíček. A já vím, že to je taková jako blbost, jo. Ale podívejte se na to balení, jak je to prostě krásný a kulatý a nádherný. A v tomhle krásném PR balíčku je novinka od Christian Dior a je to tenhle Time to Play Le Balm, nebo teda chcete-li anglicky The Balm, a je to vlastně univerzální balzám. Za prvý, to balení, to se prostě fakt jako povedlo, vypadá to. Chápu, proč je k tomu hashtag time to play, protože to vypadá trošičku jako puk. Každopádně tohle je univerzální balzám, který se dá použít jak na ruce, tak na tělo, tak i na rty, což si myslím, že je poměrně unikátní, protože myslím si, že všichni jsme občas byli v situaci, kdy jsme zjistili, že nemáme balzám na rty v kabelce a měli jsme tam jenom krém na ruce, tak jsme si řekli lepší něco než nic a zjistili jsme, že krém na ruce na těch rtech úplně není to pravé, že to není něco, co bychom chtěli dělat pravidelně nebo záměrně. Každopádně to právě řeší tenhle The Balm. Ta konzistence je jemná, je bez parfemace a měl by právě hydratovat jak ty rty, tak pokožku rukou, tak i kdekoliv na těle. Není to teda produkt na obličej, je to na tělo, na ruce, na rty. Samozřejmě, a to řeknu rovnou, není to tak příjemné, jako když si dáte klasicky nějaký váš oblíbený balzám na rty, nebo lesk na rty, nebo olej na rty. To je asi potřeba upřímně zmínit. Ale na druhou stranu není mi vyloženě na rtech nepříjemný a v momentě, kdy se do těch rtů vstřebá, tak jsou hezky hydratovaný a vlastně splní ten účel a tím pádem máte takovýhle krásný tři v jednom produkt dohromady a ta konzistence na těch rukou je jako neskutečná. Ten krém není zbytečně masný, ale zároveň vám udělá takový ty jako extrémně pěkný, hebký ruce. Je to velice, velice příjemný. A co si budeme povídat, to balení, to už je potom jenom třešnička na dortu. I když vlastně třešnička na dortu je i to, co mi dorazilo spolu s tímhle balzámem, vám to ukážu. Mě dorazily normálně hrací karty, jakože prostě úplně klasický karty. Ale jsou takhle kulatý, panebože, to je tak strašně rozkošný, vidíte to. Se kterými teda plánuju hrát blackjack, samozřejmě ne o peníze, protože nepodporuju hazard v žádném případě, ale budeme hrát s kamarády, nebo doufám, že budeme hrát s kamarády celé léto blackjack třeba o bombony nebo o sušenky. Prázdniny začaly, za chvíli nás čeká právě spousta výletů a cest na chatu, na dovolený a tak dále. A od Balmain mi dorazilo v
tomhle božském pytlíku. A dokonce i manžel mi to pochválil, ptal se, co to je za pytlík a říkal, že je fakt moc pěkný. A to teda už je co říct. Každopádně tahle kosmetická taštička, pruhovaná, nádherná Balmain z té kolekce Riviera, je podle mě ještě stále dostupná. Normálně se dá koupit na salon online. A mě teda dorazila spolu s ním i spousta produktů od značky Balmain. Můj naprosto milovaný eštoner, který, jak víte, si pravidelně kupuji, takže teď mi dorazil do zásoby, z čehož mám velikou radost a je to vlastně jakoby podobný produkt, jako je ten leave-in conditioner, akorát, že má takovýhle jako fialový nádech, který vlastně dodá těm vlasům ten studený podton, aby vám nežloutli. Já už tady nahoře teda moc tý blond nemám, ale ten spodek samozřejmě má tendenci žloutnout, takže tohle je rozhodně produkt, který miluju a využiju. A potom mi dorazila veliká spousta miniatur, které taky opět jsou normálně v prodeji na salon online. Takže pokud jste ty produkty chtěli vyzkoušet od Balmain, nebo pokud chcete nějaký na cesty, abyste sebou nemuseli brát velký balení, tak tyhle deluxe size miniatury, to nejsou takový ty miniatury jakoby na jedno použití, je toho normálně 50 ml, tady koukám, všechny tři tyhle jsou 50 ml, mám tady najdu ten třetí. Mám tady Colors Couture, moje nejoblíbenější řadu, kondicionér, šampon a masku, všechno po 50 ml, což si myslím, že už je fajn velikost jak na ty cesty, tak právě na vyzkoušení. Je tady i tenhle Bodyfying šampu, což je ta pánská řada, která má v sobě technologii proti vypadávání vlasů, což si myslím, že teda manžel taky ocení, protože co si budeme povídat, většinou ty produkty, které jsou jako k dispozici v hotelech, i když to je jako fakt dobrý hotel, tak málo kdy tam ten šampon a kondicionér za prvý jsou v dostatečném množství. Protože jako prostě toho kondicionéru potřebuju na ty vlasy fakt jako relativně hodně. A za druhý, jako většinou mi nedělají zase až tak pěkný vlasy, takže já si vždycky všechno beru sebou. A pak tady mám ještě tyhle tři miniatury, zmiňovaný leave-in conditioner spray. V tomhle rostovili mini 50 ml balení, ideální na cesty. Argan Moisturizing Elixir, ten samý případ, toho je teda 20 ml, ale toho se dává opravdu jenom troška do těch vlasů po umytí. A potom tady mám ještě Silk Perfume, takže i můj milovaný, ten jsem vám taky podle mě ukazovala v tom minulém vlogu, jak ho vlastně aplikuju, jak ho nanáším, můj milovaný Balmain parfém na vlasy, taky v téhle miniatuře a opět skvělý na vyzkoušení nebo skvělý na cesty. A tyhle miniatury se dají všechny normálně koupit, což mi přijde naprosto báječný a ideální taky právě takhle před létem. Je prostě vidět, že už tady to léto máme. A já teda ještě dokončím celou kategorii vlasy. Mám tady poslední dva produkty na vlasy, pak se vrhneme na nějaký další věci a na moje nákupy. Každopádně K18 značka má novinku a je to tenhle Molecular Repair Hair Oil, který v sobě obsahuje právě tu jakoby opravnou molekulu, ty peptidy, který má vlastně pomáhat s obnovou toho vlasu zevnitř na té molekulární úrovni. Proto se teda jmenuje Molecular Repair, měl by ty vlasy teda obnovovat zevnitř, měl by je uhlazovat, měl by je rozzářit. Je to taky zároveň ochrana před teplem až do 230 stupňů, což je fajn. Na druhou stranu stejně se jakoby té ochraně, respektive teda jinému produktu, který obsahuje tepelnou ochranu, vyloženě nevyhýbejte, protože přece jenom ten olejček si asi nebudete dávat úplně do celých vlasů. Budete si ho spíš dávat do délek a do těch jakoby suších konců, takže ta ochrana je vždycky fajn, že víte, že ty vlasy máte ochráněný, a na druhou stranu stejně to bude potřeba nějakou další ochranu před teplem. Každopádně tenhle olejček jsem začala zkoušet před pár dny. Je to teda suchý olej, neměl by být moc zatěžující, stačí 2 až 3 kapky a případně přidávat podle potřeby. Teď ho zkouším pár dní, takže moc nemám, co bych k němu řekla víc, ale určitě vám taky dám vědět, a co mi teda dorazilo s ním, a je to mega roztomilý a koukala jsem se, že se to taky dá koupit, což mi přijde bezvadný. Je to ta K18 maska, ale je to mini balení, protože ta klasická K18 maska má 50 ml, pokud se nepletu, tahle má 15 ml, takže ideální na vyzkoušení, případně na cesty. A je to teda jako mega roztomilý, protože to je úplně kompletně zmenšení na tý K18 masky, tý klasický velikosti. A já strašně moc děkuju za tuhle perfektní mini výbavu na cesty. Teď už mi k tý krásný dovolený chybí jenom ta krásná dovolená. Poslední PR balíček, který mi dorazil a je opravdu veliký, je od značky Rituals, která mě každé léto, já budu mluvit do toho mikrofonu, abyste něco slyšeli, každé léto mě zásobují krásnými produkty na opalování, po opalování a vždycky dostanu ještě spoustu dalších krásných věcí v PR balíčku. A to byste se divili, ale já většinou všechny ty věci od Rituals si schovávám. Skáču přes švihadlo Rituals a teďka budu hrát ping-pong s míčky Rituals. Vypadá to všechno na udržitelné produkty podle těch materiálů, které jsou použitý. Vypadá to jako super cute, prostě normálně dvě pálky na ping-pong, míček.
jsem nadšená. A teď už teda k produktům. Protože ty teda od minulého roku 100% změnili balení. Takže jsem zvědavá, za prvý, jaký budou na pleti a jak budou vonět. Je tady totiž napsaný, že by v nich měl být Hydra Boost komplex, takže by měly být asi o trošku více hydratační. A nejsou klasicky, to není tyrkysová, prostě takový ty jakoby zelenkavo-modrý, ale mají tam takový jako oranžovej, zářivej oranžovej prvek. Tohle teda konkrétně Invisible Sun Protection Milky Spray SPF 30 UVA UVB High Water Resistance. Já mám tyhle mléka ve spray od Rituals moc ráda. Mají oproti minulému roku právě takhle to oranžový víčko. Super, že nemají žádný jiný další víčko na víčku. Vy to vlastně odemykáte jenom takhle tím otáčením. Myslím si, že to můžete slyšet. Což je super a je to klasický mlíkové spray 30. Mělo by teda pravděpodobně být hydratačnější, než bylo to původní. A já tím mlíkem teďka teda asi tady nebudu stříkat a přivoním si k nějakému tomu dalšímu produktu z téhle řady, protože si myslím, že ta parfumace bude podobná. Tady mám Hydra Boost Complex Body Lotion Mousse, což bude taková ta pěna, vyloženě pěna, no tak to musím vyzkoušet. Já to zkusím promíchat, já teda nevím, jestli to k něčemu bude. Já to miluju a co vám musím říct, tak to miluju i děti. Moje děti se neradi mažou, ale jakmile je něco v takovýhle jako veselý, vtipný, pěnový podobě, tak to jako můžou. Ta pěna je velice příjemná a Rituals prostě ty pěnový produkty umí. Já si teda namažu nohy. A ta vůně je pěkná a řekla bych, že to je taková ta typická vůně karmy, tak jak ji známe. Lotusový květ a bílý čaj. Velice příjemná taková jako jemná květinová vůně. Já už jsem teda teďka prvotřídně namazaná, takže už se ničím dalším mazat nemůžu. Každopádně tady mám Invisible Sun Protection Face Cream 50+, UVA, UVB, Very High, Water Resistant, takže všechny ty SPF-ka by měly být voděodolný. Balení je opět zeleno-oranžový, vypadá to pěkně, mně se to moc líbí, jdu se podívat na tu konzistenci. Samozřejmě je to 50+, takže očekávám trošku, i když není tak hutný, jak bych čekala. Je to rozhodně hutnější krém, protože přece jenom to SPF-ko tam je vždycky trochu cítit. Ale není hutný přehnaně a tenhle voní tak jako hodně svěže, čistě mídlově. Musím říct, že ta vůně je fakt jako hodně povedená. Dokonce mi možná přijde i lepší, než byla minulý rok. Možná si to namlouvám, nebo už si nepamatuju, jak Karma voněla v těch opalovacích přípravcích. Ale teda konkrétně tenhle pleťový krém voní opravdu nádherně. Potom tady mám Ritual of Karma After Sun Gel Lotion. Opět je tady ten Hydra Boost komplex. Takže já to nakonec opravdu otevřu všechno, už to musím dát tady nahoru. Tohle je takový jako gelovej krém, což konec konců spousta těch po opalování bývá. Má takovou jako lehounce chladivou tu konzistenci, ale ne ve smyslu, že by v něm byla máta nebo něco takového. Prostě sám o sobě je ten gel takový jako studenej. A vůně teda opět nádherná. Krásná, čistá, květinová. Koukám, co v něm ještě je a kromě toho extraktu z lotusu a bílého čaje, tady ještě třeba aloe vera a skvalan, takže to bude jako hydratační. Takhle na ruce mi to přijde ale poměrně jako už zaschlý, že to nebude vyloženě jako mastný krém, bude to takový ten jakoby gelovej krém na, ne na poopalování, na sklidnění té pleti. A poslední produkt Ritual of Karma, Shimmering Body Oil, moje oblíbené třpitivé tělové oleje, které já 100% dokážu ocenit, protože není nic lepšího, než se kompletně celá natřít třpitkama a třpitit se celé léto. To já miluju, každopádně tohle je opět klasika Ritual of Karma, už jsem tenhle třpitivý olej měla a miluju ho. Krásná vůně, ty třpitky jsou vidět, nejsou vidět zas až tolik, že by jako na dálku bylo vidět, že na sobě máte třpitky, na dálku to vypadá, že se jenom prostě brutálně krásně lesknete a zblízka samozřejmě ty třpitečky jsou vidět, ale není to nic přehnaného, je to velice příjemný, ale samozřejmě je to olej, ty oleje na té pleti zůstávají, prostě musíte být milovník olejů, abyste tohle ocenili, což já jsem. A teď už teda rychle moje nákupy. Bez zbytečného zdržování tady mám velký balení Biodermy a to Derm sprchový olej. Vy už tuhle pohádku, písničku znáte dobře dokola. Takže to si myslím, že takhle stačí. Každopádně rozhodně doporučuju. A potom tady mám svoji objednávku ze Sephory, kterou jsem si objednávala asi 2 dny potom, co jsem dotočila ten anti-hol a hol ze Sephory. Ta objednávka se někde ztratila, nepřišla, pak mi to napsalo, že se ten balík vrací, takže jsem tu objednávku dělala znova, naštěstí to už dorazila. Každopádně, já vám ukážu, co jsem si pořídila. Jako první tady mám ten Invisibubble Heatless Curling Set, kterýmu jsem teda neodolala, protože ještě byla v Sephoře 20% sleva, takže
Každopádně tohle je taková ta hedvábná čelenka, kterou vy si jakoby dáte, namotáte si na to ty vlasy a jdete s tím normálně spát, upevníte to gumičkama na každý straně a jdete s tím normálně spát a ráno se prostě probudíte a získáte krásný, takový ty jako pohyblivý, takový ty jako bouncy vlny, heatless curling set, a je to samozřejmě bez použití jakýhokoliv tepla, takže by to ty vlasy nemělo ničit. Nemusíte si to samozřejmě dávat přes noc, můžete si to dát i přes den, třeba když víte, že v neděli večer někam jdete a přes den jste doma. Každopádně já jsem na tohle hrozně zvědavá, protože víte, jak já na tom jsem prostě s těma produktama na úpravu vlasů. Co jsem si koupila dál, je tartěnka od Rem Beauty a jsem strašně zvědavá. Ten obal. Já jako chápu, že to má vypadat jako skafandr a jsem si 100% jistá, že to někomu bude připadat jako roztomilý a zajímavý a vtipný. Ale jako podívejte se na to. A já k tomu asi už nebudu nic říkat a nechám vás, ať si to zhodnotíte, co na to říkáte. A jestli se vám to líbí. Každopádně rtěnka, kterou jsem si vybrala, myslím si, že to byla ta světlejší z těch dvou. A je to teda konkrétně, protože si to nepamatuju, Roller Skater Matte Lipstick, takže matná rtěnka v odstínu Roller Skater, která má takový jako sametový povrch. A já to asi svočnu. A svočnu to tou zadní stranou, abych ji ještě třeba případně mohla vyfotit. Za mě je to krásný nude odstín, ale popravdě jsem podle těch obrázků, co jsou na Sephoře, očekávala, že to bude světlejší odstín, že ten odstín bude ještě světlejší. Já jsem na ně koukala na té Sephora tiskovce, ale samozřejmě nepamatuju si úplně 100% všechno. Každopádně, až ji vyzkouším na rtech, tak vám taky dám vědět, jaká je. Potom tady mám od Ole Henriksen Banana Bright Vitamin CC Stick. Enhanced Vitamin C, Caffeine and Brightening Pigments. Takže prostě je to jakoby korektor, ale zároveň si nemyslím, že to je vyloženě korektor. Myslím si, že to je spíš jako produkt na rozáření toho očního okolí. Vypadá teda takhle. A přišel mi teda poškozený. Občas se to stává, občas se to samozřejmě může stát, jakoby neříkám nic, možná to je i tím, že teďka jsou jakoby veliký tepla a že se to možná maličko jako rozteklo během té přípravy. Vypadá to, že to jako není použitý, že to tam je jenom prostě obtisklý v tom víčku, takže to určitě nebudu reklamovat. To by mi přišlo jako škoda, každopádně já jsem na tenhle ten produkt zvědavá. Jak bude rozjasňovat a jak se bude chovat? Já mám určitou jako představu, co bych od něj chtěla, co bych od něj očekávala. Teďka ho zkouším na ruce a říkám si, jestli jsem si neměla vzít ten tmavší, protože tohle je opravdu světlounký, naštěstí ono to moc nekryje, protože to má být opravdu jenom jakoby výživná, nebo ne výživná, vitamínová rozjasňující tyčinka, takový jako opravdu spíš takový jako barevný korektor pro rozjasnění. Každopádně já jsem si právě říkala, že během léta, když se člověk tolik nemaluje, nebo když jdete k vodě, chcete si trošičku sjednotit to oční okolí, respektive ty kruhy pod očima trošičku zakrýt, trošičku rozzářit, ale nechcete si dávat make-up, protože víte, že půjdete do vody, že by tohle mohlo být fajn, navíc to teda má obsahovat i vitamin C, takže to zároveň bude o to oční okolí pečovat. I když teda jak na to tak teďka koukám, tak si myslím, že to krytí tam je minimální, takže vlastně ten odstín nebude hrát zas až tak velkou roli. Každopádně to vyzkouším a uvidím, případně bych si pořídila tmavší odstín, pokud tenhle produkt bude dobrý. Potom, já jsem po ní hrozně toužila, je tahle konturka od Too Faced, která mi nejde otevřít, jmenuje se Post Op Pink. A je to ta konturka Too Faced Lip Injection Extreme Lip Shaper, je to prostě klasická konturka, ale zároveň v ní mají být ty složky, které vám vlastně jakoby pomůžou zvětšit ty rty, jako je právě v těch Lip Injection, Extreme Lip Injection, Maximum Plump a podobně. Jsou tam ty složky, které vlastně donutí ty rty trošku otéct a tím pádem působí větší. A já jsem si právě říkala, že když to bude skvěle fungovat v té konturce, že mi to udělá takovou tu jako pěknou hranu na těch rtech. Takže tady tahle krásná konturka, která teda díky bohu přišla v pořádku a teď přemýšlím. To není točící, to se bude cvakat tady nahoře. Tak pravděpodobně nebudu cvakat moc, protože si myslím, že to nepůjde zacvaknout zpátky, logicky. Každopádně mrknu na ten odstín. To je krásná taková nude růžová, myslím si, že půjde i skvěle k týrtěnce od Rem Beauty. A jsem hrozně zvědavá, to takhle chvilku nechám schválně na ruce. Jsem hrozně zvědavá, jak to bude fungovat a jestli opravdu se té konturce podaří udělat jakoby takovou větší, výraznější, nafouklejší tu konturu těch rtů.
A poslední produkt, který tady mám, a to je vlastně náhrada za ty linky od Make Up For Ever. Jsou to teda linky Aqua Resist, Color Ink a já už mám ten hnědý odstín strašně dlouho. Myslím si, že už to je určitě víc než rok, takže já je musím dát pryč, takže jsem si koupila náhradní, protože už jsem to teda taky zmiňovala v mnoha videích, že jsou to teďka moje úplně nejoblíbenější linky, takže jsem si koupila znovu ten hnědý odstín, jako zvažovala jsem, teda jestli si nekoupit i černý, ale říkala jsem si, že ty hnědý stejně teďka nosím nejčastěji a před létem a navíc mám teďka v plánu nosit ty klasické tušky okolo očí, takže jsem si znovu koupila tyhle krásný černý, jsou to teda linky takový ty jakoby dip liners, kdy vy vlastně namáčíte ten štěteček do toho tekutýho produktu. Určitě to není vyloženě jako úplně pro začátečníky, ale mě se s nima skvěle pracuje, nádherně malujou, fantasticky drží, jakože fakt mi drží úplně celý den, to už musí být něco, aby se mi trošku rozmazaly, ale ta výdrž je neskutečná, ta aplikace s nimi je snadná, krásně se mi s nima maluje, dokážou být přesný, obrovská spokojenost, proto jsem si je teda pořídila znova. A tím jsme se dostali na konec dnešního videa. Napište mi, 100% mi napište, co vás zaujalo z novinek, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co jste si naposledy pěkného koupili vy. Pokud se vám tohle video líbilo, já budu samozřejmě velice ráda, když mě podpoříte palcem nahoru, když mě začnete odebírat, případně mě můžete sledovat u mě na Instagramu a to už bude ode mě pro dnešní den vše. Běžte si užívat prázdnin, sluníčka, anebo si odpočiňte po pracovním dni. Mějte se nádherně a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího videa. Ahoj!